Co? Pojď sem za mnou. Ale hraješ ty a můžeš tam dělat. Pojď to aspoň zkusit, no. Jde o to, jestli vyhrál nebo ne. Pojď to zkusit zabojovat, po? Ale to jde o to, že já jsem prohrál, když jsem seděl. Víš, co je nejlepší, že ty budeš na Facebooku, ty vole. Na Facebooku. Budeš na Facebooku. Zamávej do kamery. Peťa nenatoč to tamhle, ty nevidíš, že to Anča natáčí. Já tomu fandím. Všetci tomu fandí, ty vole. Ale až se na to podíváš, ty. Ty má málo kdo vyhraje. Ty jsi tak moc. Co jdeme? Ne. Jo, do toho. Víte, nejde industří. Já vím, máš. Ale Ale si vidí, půjdu po... já ti vyhodím ty Ty vole, dělej, jdem. Ale kam jdeš? Magor, ty vole. Kam Ty ty vole. vyhodil. Ty pojď, ty vole, kam jdeš? A ty vás to mě startoval mluvila. Tak prdele. Ty nejdřív jdeš dávat závod, vole, a pak zůstaneš zádu. Že prostě děkuji na podporovku. Já jsem si vzpomněl, na fotbalku jsem už dělal, už jsme vždycky jeli takhle závody, víš co, tak... No to je na rozpice. Dáš to teda? To úplně sedíš, jak to má tam Facebook. Ale taky. Facebookem závodkače. Ty Maruca, dává 3, 2, 2, 1, teď. Oni neslyšeli, když má na to1. Já jsem to slyšel, ale on vůbec neposlouchal. Tak poslouchal s Maruškou, teď se mám. Koukal se dveří. Jdem. On poběží, ale... Maruško, podívej na No ty vás, to není závod, ale já jsem... Vždycky mu nevyhodí ten řidič za chvíli. To je řidič. To je prdel, to je prdel. To musíš brát, už trošku nenápadně. Ale já závod kačujeme a dělám. Ty jsi dělal kraviny, ne? Končíme nás, bacha. Jsem zvědavý, jak trefíš domů.